přátelé milí, jsem na podvečerní procházce v dobré náladě a v takovém jako přemýšlivém rozpoložení. A tady je Hanavský pavilon, který byl vystavěn k strojní průmyslové výstavě. Myslím, že to bylo v roce 1891. Přátelé, tady jsem natáčel Homo Polert. Tady jsme natáčeli, jak Lukáš Polert v takové hrané minipovídce podle pravdy vydražil svou zlatou olympijskou veslařskou medaili. Vlastně jsem se na téhle události ocitl náhodou. Byl jsem unavený a mezi lidi se mi vůbec nechtěl. Měli jsme jednání až pozdě do večera. A při cestě domů jsem nahmatal v kapse pozvánku. Dražba olympijské medaile. Polert, to je dobrý jméno, to táhne, co myslíte? Dejte nám půl roku, máte z něj druhýho Davida Beckham. A teď nám Lukáš řekne něco o svém vítězství a o vznešené olympijské myšlence, prosím. No, popravdě řečeno, já jsem na ty projevy nejsem nějak moc zvyklý a já jsem si něco připravil, ale jako teď tam nějak nemůžu, nevím kde. Děkuji. Takže my si zatím pustíme alespoň pár úspěšných okamžiků na olympiádě v Atlantě. Ale ne, mě už to trochu unavuje ten sport, já nevím, jestli pojedu za 4 roky a navíc ta olympiáda. Chcete snad tvrdit, že by bylo lepší, kdyby olympiády nebyly? No, jako já si nerad zúčastňuju jako ty olympiády. A není to jenom tady ten důvod, jako těch bezpečností, jako tady se o nás starají hodně, jako jo, ale to už vlastně není ani moc sportovní událost, jako spíš politická, že jo. To snad je vidět, neuvěřit. Že jo. A ještě taky jde o velký prachy, že jo. Uklidníte vyznavače asketismu sportu tím, že nám nyní řeknete, že jste před závodem šel hodně brzo spát? Nešel jsem brzo spát. Co jste dělal? No, pil jsem pivo a... Ale ono to máte jedno, jestli pijete pivo, nebo dostane do vás celý večer, ono možná vyjde lepší pít to pivo. Budete oslavovat to stříbro, nebo si myslíte, že oslavu si zaslouží jenom zlato? Oslavu si zaslouží každý den. Téměř s lítostí díval jsem se, jak si pod sebou ten chlapec řeže větev. Přátelé, mám tři věci. Doufám, že správně povím. Tak já tadyhle vlezu. Dobrý den. Dobrý den. Já se jenom tady takhle projdu a něco si točím, jo? A když tak si dám kafíčko, vy máte ještě chvíli otevřeno. Super, děkuju. Takže přátelé, tady je i taková skleněná zástěna. Já jsem sem šel, abych nebyl rušen. Protože tam je dole přece jenom docela provoz. Přátelé, mám tři věci. Za prvé, chci vám poděkovat, že se mnou sdílíte ty současné věci, statusy, moje videa, to video, jak vnímat Ukrajinu, se blíží, tu situaci na Ukrajině se v tuto chvíli blíží 100 tisícům zhlédnutí, já si toho nesmírně vážím. Moc mě těší, že tam je naprostá převážná většina pozitivních reakcí. Jsou tam lidi, kteří se nedokážou smířit s tím, že člověk vidí věci jinak. Pro mě prostě po té dvouleté masírce covidové, je to bohužel teď zase masírka, je to jakési hypnotizování nás občanů. A já jsem to tam řekl v tom videu. A tak moc děkuju za cítím podporu. Psali jste krásné věci, krásné komentáře. Byl tam jeden chlap napsal, Igore, myslel jsem, že jsem tvrdý chlap, výsadkář, ale podělal jsem se z toho, co se děje, měl jsem strach a tvoje video mi pomohlo. Bratře, jestli to uvidíš, já tě zdravím. No, já jsem se taky podělal. Před 2 lety z covidu mi to trvalo 3 měsíce,
než jsem tak nějak jako se oklepal a pochopil. A teď mi to trvalo 3 dny. 3 dny, než jsem si řekl, že ono to bude všechno zas ještě trošku jinak. A že je mi podezřelé, že ta média, která nás tady alarmovala a vlastně svým způsobem terorizovala těmi covid zprávami a pomáhala zastavit normální život a navyšovala skutečné oběti covidové dvouletky oproti těm udávaným číslům. Takže vlastně tatáž média teďko navostro jako bubínek vyrbl v cirkuse a bubnují jednu jedinou pravdu. No, i tady raději podotknu, že samozřejmě bolest je univerzální, utrpení je univerzální a já se svou citlivostí ho vnímám na všech stranách. A jistě to říct jednoduše, ta válka je strašná, ale má své souvislosti. Za druhé bych, přátelé, rád řekl, že jsem dneska seděl v kuchyni, byli jsme na Vysočině, na baráku a on mi pomáhal tam David a byla tam Šárka, já jsem snídal a najednou, přátelé, jak jsem takhle seděl, tak jsem udělal a normálně se prostě objevilo takový já vždycky zapomenu, že když začnu vzpomínat, jak jsem dostal spojení, tak to začne téct, protože je pouze tady a teď. A já vám jenom chci říct, přátelé milí, že jsem se takhle jako úplně strnul a teklo to ze zhora a tam byla taková jakoby velmi silná informace, která říkala, kdybyste vy lidi věděli. A tam byla informace, která říkala, lidi milí, kdyby vy jste věděli, vy posuzujete své životy a události z perspektivy svého života, ale vy jste součástí neskonale širších, důležitějších dějů, které probíhají ve vaší lidské rase, celkově na matce zemi a dokonce i v celém vesmíru. A tohle se děje. Vy trpíte, vy žijete malé výseky skutečného kosmického procesu bytí. A je to jako, představte si ten život jako obrovský skleník. Ty zahradníci ze zhora nás v tom skleníku pozorujou a trochu nám pomáhají. Ale my tady trpíme, trápíme se, ale nechápeme, že ta lidská rasa někam roste, že někam spěje a že všechno se vyvíjí, ten vesmír se vyvíjí. A že to je prostě strašná síla. No. Takže řeknu to ještě jednou, že my jako lidský rod jsme součástí něčeho daleko širšího. Nevadí, že tam tady takhle špacíruju. On je tady krásný klídek totiž. Klídek a výhled a všechno. No máte jedno z nejkrásnějších míst tady vůbec v Praze. A teď ještě ten soumrak, kdy vlastně ještě píše obloha a světla už taky píšou. Takže my lidské bytosti jsme součástí obrovského zázraku stvoření, ale ono je to jasný, že když to nevidíme, tak trpíme těma malejma procesama, těma malejma příběhama, těma událostma. Ale to jsou události, které utvářejí a vytvářejí příští podobu. Je to jako, když něco tleje v zemi, tak on vzniká humus, ze kterého může vzniknout a vyrůst další nádherný strom, květina, plod. A takhle jsem tam úplně stuhnul a tohle mi chodilo ze zhora. Tak jsem vám to chtěl říct. A poslední věc je, že jsem se dneska vracel do Prahy a říkal jsem si, no tak to je dobrý. A teď je ve mně trošku jako napětí, teď cítím tady tu složitou dopravní situaci, teď vidím drahost, byl jsem na nákupu, viděl jsem ty plný jakoby vozejky a
jsem říkal, co s tím, teď jako přijíždím, mám pocit, že musím zapnout počítač, že musím udělat strašně moc věcí. A teď se jako zase ozvala taková, vždycky já mám jako pocit, že přišla nějaká informace, tak se jako nějak ozvalo, uveď se do stavu latence. A já co? A teď jako, vždycky jako se přijde ta informace a já ji pak jako mám potřebu dointerpretovat. Ta informace byla, podívej se na přírodu. Ona, když má nějaký problém, ona jenom ví, že musí přežít. Ona, ta příroda, umí jako upadnout do spánku, nebo umí se schovat, umí se někam zalíst a je ve stavu latentního bytí. A ty jako člověk můžeš někdy jako vypínat a nemusíš mít pořád, a tohle je důležitý, my lidé nemusíme mít pořád ten intenzivní pocit sebeprožitku. Ten sebeprožitek je to, co nás v podstatě jako škrtí, co nás dusí, co nám neustále velí zaujímat stanovisko, postoj, názor, reagovat, být v obraze, koukat na zpravodajství, reagovat na názory ostatních a vymezovat se či souhlasit. Ale ono vlastně, když jako se jeví, že nastává nějaká mírně krizová situace, zdali nastává, já myslím, že krizové situace vypadají ještě úplně jinak, tak lze si říct, ale vždyť já vlastně jenom jsem. A teď vlastně se vrátit do toho klidového pole základního bytí. Samozřejmě, že už to mírně připomíná buddhistický meditace nebo nějaký stavy jako jogínské. Ale my jako každá lidská bytost v sobě tuhle kapacitu máme. Takže to poslední, co jsem chtěl říct, pojďme zkusit tuhle tu zvláštní dobu procházet v klidovém stavu, ve kterém nám stále buší srdce, stále vidíme, slyšíme, cítíme, ale nemusíme se neustále tetelit. V té přírodě je to zařízeno tak, že když přijde situace, že budeme muset jíst, pít, spát, milovat se, utíkat, tak vždy jako se to stane. To tělo to pozná, ta mysl to pozná. Ale to trápení, to není ta původní výbava člověka. To trápení je přidaná funkce mysli, která se nám utrhla z opratí, z otěží a šéfuje nám. Přátelé, přeju krásný večer. Nad Vltavou a nad vltavskými pražskými mosty se mezi tím už trošku setmělo. A já jsem tady na tom nádherném místě. A berte to jenom jako takový prostě popovídání a sdílení věcí, které mi táhnou hlavou. Moc si vážím naší komunikace, moc si vážím vašich reakcí. A vy víte, že já se učím taky pořád za pochodu. Já nezdílím mistrovství, já sdílím lekce žáka, učně na planetě Zemi, který se učí lové, který se učí bytí, který se učí a někdy kňučí. Ale přijde mu to strašně, strašně krásný. Tak super. Tak děkuju a dobrý čas. A když to na nás jde, uveďme se jenom do takového stavu latentního bytí. Nemusíme všim vibrovat, rezonovat, reagovat, posírat se. Stačí bejt a ono vždycky v těch důležitých chvílích, v těch důležitých okamžicích se ty věci sami přihlásej. Nádech, výdech.